Vítejte zpátky, dámy a pánové, u toho nejdůležitějšího zápasu dnešního herního dne, tým Sampy versus Esuba. Mě tam neposlouchejte. Nemám cooldowny, W za 10. Nevadí. No prostě, já jdu jak chtěl, čekám, ok, good job. Já jdu s tebou. Nejdu zpátky, dělej to zpátky. Jdem vežem. Já zase mega beru na topu. Okay, jdu zpátky. Jako kam podat, neměl bych komu jít, pojďte sem. Já jsem rád. Jsou tady v pěti, Tam. Azira. Azira. Jarvana. Blowit, pick okay, and okay. Sink. Good. Mid, máme tam mid. Okay, nice. Na to půjde, tady uvidíme tu 1v1, tady Dread skáče dovnitř a random používá bariéru, ale no, random tomto zvládl asi na ten poslední kick, tam byl ten Ignite a tam bylo to Minion Aggro s tím Ignitem. Pojďte do těch tam Turety hrát, ale to nemůže to defovat. Mám dobrý fight, mám. Get him. Mě nezabijou, mě nemůžou zabít. Tady můžem fightit, to je dobrý fight. Atrax. To je half HP. Můžem tam nabude. První mate teretu. Tak věš. Azre hodilo HP, nemůže fightit. Já jsem tady. Teďka můžeme vzít top turretu. Yep. Azre musí base. Běžím. Tady je pak ward, jo? Nemůžu nic, ten Jarvan není champion. Yep. Běžím. Vidíme Raka, no. Na to levy můžeme brát top. Mid. Levy, mid a top. Tomu to chytne robo, Běžím. Já mám W na zoning, ok? Jo. To už teď obsah jsou. Máme to. Grabach nějaký Aatrox TP flank, ale neporti ještě. Jarvan kouká po engage? Zaje čanka, co? Čaká, engage you tu? Já mám dobrý flank, já tam věžím. No, Jarvan. Zaje nemůže fightit. Jarvan. Ok, můžeme Barona? Zaje 1 HP, já bych to zabít, to zaju. Jo. Ok, flash Zaje. Bacha, pojď do Barona. Pojďte back. Zaje, flank. Asher. Jako do mid stop. Dragon mid. Mid bot teda. Tam je Jarvan tam byl. Já sweeper. By the way, já proti Azirovi nemůžu mít právě. Jo, to je, jasný. Je na verdi. Bacha mid, pushuj mid. Já můžu klidně koukat po týpičku, by the way. Kup čas. Pushuj mid, my pushujeme mid. Já pushuju mid. Back stop. Budem se mu mít mid tady. To, co používal Lakey? Rakan ulti. Okay. Nevím, co používali. Azir Erko. Okay. Rakan Erko. Na topu budu mít vlastně. Do topu běž. Zaje 1 HP, zaje low HP. Okay. Máme berme ten top, berme ten top. Yep. Bacha jenom na nějaký TP flank. Jenom to tady to back. Jo, back. Yep. Jo, za to nebude. Držujte ty wavy furt, mít ten top. Nebejte mě, že to začínáme a ty koukej po TPčku. Jo, dáme tenko za 4. A to koně budu tam kolat za tebe. Mám lajstu. Je tady. Jarvan flaga. Žádno nemá flash, je fakt low, je hodně low. To dělejme. Stavíme budu... se do topu. Pojďte. Rakan ulti. Budu na zaje. Já jsem mrtvý, čole. Jarvana. Jarvan je mrtvý. Nemá účko zaje. Good job. Azir je mrtvý. Azir je low. Zaje na midu. Když jsem napoukovaný. Push mid. Tady? Hej, tady je zóně mid. Půjdu in. Atrox se nejme fightu. Za flashla. Co ho dělou? Okay. Můžeme tam dobrou. Tady je Atrox. Já budu flashovat. Zajadnu flash. Já flanku. Pojďme dál. Já mám ještě učko. Já jdu. Azera. Master. Nice. Good job. Devastace týmu Sampy po tom, co Esuba našla ten perfektní engage. Tam už tým Sampy jenom bral nohy na ramena a tohle z toho bude finish, dámy a pánové. Esuba zůstává neporažená.
Sampy bohužel padají k zemi a s nimi i jejich Nexus. Esuba no. 7-0.